Opravil jsem ty kolize, opravdu tam nebyly nastavený, ještě se může stát, že někde zase nebudou. A zkusím tam rychle zajet. Tentokrát jsem nechal nastavení na 3 milionech, mám dojem. Padá to furt, ale napadlo mě, že jestli mě to padání bude otravovat ještě chvíli, tak to můžu hrát rovnou z toho editoru. Protože když to mám na tom SSDčku teďka, tak už by to šlo snad. Tom to nepadá, takže bude klid. Takže dneska to vemu zadem. Přes Untířov. Zkusím se podívat na to, na ty koleje, na tu zastávku vlakovou. Jestli tam dojedu. Pravděpodobně tam nedojedu. A příště udělám ještě tu změnu, že tam nahekuju změnu té grafiky a zkusím to z toho editoru, aby to bylo hezčí. Bude to sice ještě neoptimalizovaný, ale aspoň to bude bez práce. Protože už mě nebaví koukat skrz ty zdi. Takže já to vemu tady horem. Aspoň uvidím, jak je to tam zametený. Jestli to funguje tak, jak jsem si představoval. Tady už bych se neměl bát jet normální cestou tady. Už by neměl být nikde hrboli. 90. Nebudu se s tím crcat, někde se tady plížit, protože skončí to pádem. Tentokrát jsem zkusil tuhle hru buildnout tak, že se všechny soubory neukládají do jednoho velkého, protože tam je možnost tu hru buildnout, takže všechny data jsou v jednom souboru, což podle mě pomáhá načítání. Ale zkusil jsem to udělat tak, že normálně každý soubor je samostatně. Jestli to náhodou nepomůže, že by to třeba nepřestalo padat, ale nepřestalo. Takže tím to taky nepomůže. Já radši nejedu na plný plyn. Jo, a ještě to auto, jak jsem minule říkal, že tam zůstalo v cestě stát, že jsem ho měl vymazat, tak opravdu jsem ho nevymazal a já vím proč, já jsem to jenom tak prolít. A řekl jsem si, že když tam stojí... Co to je? Řekl jsem si, že když tam stojí... u semaforu, takže ho tam nechám. Aspoň bude zábava ho objíždět. Jenže... jsem si nějak nevšiml, že je tak blbě, že bylo tak lesklý, že je takový děravý. Tady je hrbol! Jak to, že tohle není už zametený, tady to? Co to je? Tady není zametený hrbol. Ježišimane, já nemůžu mít jednou klid. Nemůžu. Já bych potřeboval nějaký pick-up. Že bych si tam hodil dozadu prkno a tím prknem potom to auto se převrátilo zpátky. Jo, a ještě se můžeme podívat tady na to. To kolo, jak šmajdá. Majdá kolo. Že tohle je model auta stažený zadarmo z internetu. Volně k použití. A když vy si ho potom použijete, tak zjistíte, že má na křivo kola třeba. Šmajdej. Má jdu spáchat sebevraždu, abych mohl vyrazit znova. A kudy? Tady nejde nikudy spáchat sebevraždu. Tady by měl být někde taková odbočka, tamhle. No. A potom tam mám třeba ještě autobus, takový kreslený. A to je přímo pro Unreal, nějaký balíček to byl, různých aut. A ten tomu sice kola nešmajda, nebo aspoň jsem to neskoumal. Ale zase... ne, teď to spadne. No, spadlo. Ale zase nakřivo. Jak má osu XY, tak má být přesně rovně podle té osy a on je šikmo. Takovýhle dělají produkty. Lidi. Takže,
Nečekal jsem, že bude teda, já nemusím ani si brát questy. Tam teda jsou jenom ty základní starý, který teďka snad ani nefungujou, ale mně stačí quest dojeď na nádraží. Já si s tím vystačím. Takže tam tu ten hrbol, to teda nevím, jak to vzniklo, možná, že ten poslední, že tam jsem právě končil s tím čištěním, protože jsem myslel, já jsem to pokládal už za vyčištěný. Protože minule jsem tam uklízel jenom tu benzínku. Trochu přimáčknu ručku, sakra, chtělo se to víc rozjet. Tak, by mohlo stačit. No tak když už jsem potom s tím čištěním přijel až k tomu, ty benzínce, jak jsem si říkal, a tady už jsem to dělal minule, no a přímo na konci hrbol. A já na něj najedu a stane se mi to osudným. Tentokrát ale to obědu. To už by měl být poslední problém. Co se týká teda toho nepořádku na silnici. Jedu na plný plyn, takže tam nedojedu. Sakra, ani se radši nedívám, kolik jedu, určitě stovku. Tady do toho kopce, jo. Ještě větší kopec teď. Jo, už se tomu nechce. Tady už se tomu zase chce. Vražedná rychlost. Kdyby to bylo na dálnici, tak je to pomalu, ale uprostřed města to je jiná. Musím teda druhou tady po levé straně, jestli tady bude jiný hrbol na druhé straně. Už opravdu nevím. Tak dobrý. A víc mi to nejde. Tady do toho kopce to prostě víc nevytáhne. Jsem se odvážil jet na plný kotel tentokrát. Z kopce by se to rozjelo víc. To bych asi neuřídil. Tohle je pořád velký kopec, tady bude ještě větší. Nechce se tomu, ale jako jede to dobře, to asi jo. Že je to obyčejný nevytuněný auto. No jo. Všude krásně čisto na silnici. Tady už nepotkám to rozjetý auto v protisměru. Já bych to chtěl někdy rozjet úplně maximálně z kopce. Jenže se mi stane osudným. Kde mám zařazenou rychlost? Mám jak šlapu na plyn. Na pětku jedu, jo. No, se nedivím, že to nechce jet. No, na pětku stovkou. A tady už to za chvíli. Nahoře bude ta benzínka, pak už se pojede z kopce, takže tam se budu muset krotit. Kolik mi to žere? Stav nádrže. Aktuální spotřeba. 7-8 litrů, no. To je tam 9, jsem tam viděl. To je, teďka nereaguje detailně na to, na ten výpočet. Ale tady taky nějaký bordel. Nebudu to řešit. Před benzínkou dole, nebo u benzínky dole a u benzínky nahoře jsou bordely. Snad si to zapamatuju. Tak a tady už musím pomalinku, respektive malinko šlapat na plyn. A tady ještě široká silnice. Můžu trošku rozjet. Ale já se nechci vysekat, já bych chtěl vidět to nádraží aspoň. Doufám, že tam budou nastavený kolize z země, abych se nepropadl. Nebo nádraží, to není nádraží, to je zastávka vlaku. Jo, tady jsem musel vždycky to objíždět přes to parkoviště, protože tady bylo takových aut, které jsou teďka vymazané, takže může to klidně rovně. Asi bych se neměl snažit držet jenom v tom svém pruhu,
a nebezpečný. Teďka, když tady nikdo není, až tady budou jezdit auta, tak už mi nic jiného nezbyde. Stovkou zkusíme přidat. 120, ne, já se bojím. Tady bude zatáčka a to bude konec. Ono je, jak ty kola šmajdaj, tak to není úplně nejlepší na tu stabilitu toho auta. To ostrá zatáčka, naštěstí ty cedule, jak jsem o tom psal tady, matou, ukazují, že je to nebezpečná zatáčka, ještě jsou žlutý, svítivě. Přitom to vytočím ve stovce, že? To jako třeba tady, to bude horší trošku. No, taky to nebylo nic moc. Skoro. Pořád tu trať tady neznám úplně naspamět, kde bude jaká zatáčka, takže nevím, co si můžu dovolit. Tady bude ten vlak. Radši přibrzdím, tady takový menší houpek, aby mě to nevystřelilo. A v pohodě. Jo, kdyby to byl ten starý přejezd ještě, tak to bych tady už házel salto. U benzínky. Teď nevím, jestli jsem tam nechal zaparkovaný auto v benzínce. U jedný jsem to nechal. Jestli to bylo tady, nebo tam u tý. Myslím, že tady. Nebo tam? Ne, tam ne. Tady to bude. A nebo jsem to nakonec vymazal všude, už nevím. Uvidíme. Taky musím udělat to manuální řízení. Tady bych to chtěl rozjet a hodit tam neutrál. Ale nemůžu teď. Tak, a tady to auto je červený. Já se tady jenom tak jako projedu. Dobrý. Tak se zase mějte. Tak, bohneme to tady do Habartic. Tak, tady to můžu taky opepřit trošku. Tady už je ale uhubenější silnice, takže tady je to mnohem těžší. Tam, jak jsem jel na hřbitov, počkej, kudy se tam jede? Jo, tam, no, někde. Tak tam se odbočí jinam. A tam by někde měla být ta zastávka vlaková. Třeba tam bude vlak? Asi těžko, to by byla velká náhoda. Tam asi vlak žádnej dlouho nestojí, jenom zastaví, vyhodí lidi, nabere a jede. Ježiši, kolik jedu? Dost? Na to, že jsem ve vesnici. Tady. Když tak člověk jenom tak jede, aby někam dojel, tak najednou zjišťu, že ty zatáčky úplně přesně člověk nezná. Až tady pojedu tisíckrát, tak už budu přesně vědět. Otázka je, jak tady udělat provoz, protože když jsou teďka ty jednotlivý levely velký jenom 100 metrů, tak když se přede mnou teprve načte to prostředí a objeví se tam nějaký protijedoucí auto, tak se ani nepořádně rozjet. Ale kdybych jel podle předpisu, takhle, asi vypadalo divně, no nevím, no. Možná by to nějak šlo. Takže já musím, až ještě musím projet okolo toho tankového zábradlí, nebo tu jsem projel. Ne, ne. Bo jo. Já už jsem dávno zatím.
Počkej, já jsem teďka nějak nedával pozor. Ježíš, já musím dát pozor, kam někam jedu. To už jsem daleko, já už jsem měl dávno odbočit, tak to musím vzít tudy zase. To zase tudy, ale ne. Tudy jsem se mohl vrátit, abych si to vyzkoušel z druhé strany. Takže já to vemu takhle tudy. No, člověk zakecá a už je o 5 kilometrů daleko. Vlastně ne, no tak o jeden. No, když jedu odsaď, tak vidím nové věci. Tady musím u takzvaných těch mých oblíbených zrcadel zatočit doleva a pak furt rovně. Toho zábradlí, jo. To je divný. No, ničeho jsem se nevšiml, ani ty žlutý obludy. Asi jsem jel moc rychle. Člověk, když jede tak strašně rychle, tak si nevšímá. No, tady je to zábradlí, to jsem si vůbec nevšiml, to je zajímavý teda. Asi jsem moc přemýšlel nad něčím. Tady by měla být taková cesta rovně nahoru a tamhle nahoře je zatáčka. Takže tady. Tady zatočíme. Tak. A tady furt rovně. Tady tudy jsem jel, ale ve opačném směru. Tady jsem vzleva vjel. A tady už jsem... Ne, tady jsem ještě... Tady zleva jsem vjel. Jo. Tudy, že jo? Jo. Tudy jsem vjel a pokračoval jsem na hlavní. Ale sem jsem měl jet ještě. Tady jsem zvědavý, co tady bude. Někdo pěstuje něco? Folie proti plevelu. To bylo pěkný. Co je tohle? A auto. Vůbec to tak nevypadalo. Oh. Koleje? Nějaký rezavý se zdají. Tady je prostranství. Oh. Co je tohle? Nějaký potopený auto? Co se tak vypadalo? Teď někomu na zahradu můžu. A tady je ta zastávka. Nic moc teda. Mají tam zavedenou elektriku. Já se chci vystoupit a podívat tam, jenže... Víte, co se pak stane. Ale tady to stejně už moc nebude vidět. Jestli tam jsou jedny koleje nebo dvoje, myslím, že jedny, no. To je vlastně zajímavý, no, asi jedným. To by bylo moc high-tech, kdyby tady byly dvoje. Asi ještě můžu ověřit tam u přejezdu potom. To je myslím jiný, ne, to nemůže být jiný přejezd, než přes který jsem jel, že jo? To bude asi stejný. A tam byly, myslím, jedny. No, jsou jedny, to je jasný. Co je tohleto tady? Tady něco je. A radši tam nejedu. Ještě by mě vyhnali. Určitě soukromý pozemek. No a teďka tam můžu teda střihnout do Benešova a tam se někde propadnout. Je, tady jsem se chtěl ještě podívat. Na tuhle tu zahrádku, kam to jedu do prčic. Jenom podívat. Ne tam do toho zajet. No, moc tam toho nevidím. Za
zajímavý prostředí. Tak a teďka zpátky to nevemu po hlavní, to by bylo trapný. To vemu zase tudy, ale tentokrát opačným směrem než minule. No předminule teda. No, tady bude hodně úzká, asi nejužší ulička potom, ještě tam dál. Jaká tady zatím je? No, tady jsou ty hluboký příkopy, ale nebezpečí. Já nechápu, kdo to vymýšlí, tohleto, tam když někomu ustřelí kolo, tak může tát volat otávku. Přitom normálně, kdyby tam byl normální příkop, tak se ani nic nestane. Samozřejmě tady nikde nemám nastavený nic, jo, tohle je úplný základ. Takže proto to třeba kvičí i na ty gumy kvičej na hlíně, že jo, a podobně. Ale stačí nastavit správný materiál a je vyřešeno. Už je tam všechno připravené. Podezřele dlouho to nepadá. Mám skoro chuť vylízt a projít se po poli. To je za divný strom. No tohle byla ještě široká silnice, tady jsem nedal přednost, ale tady to teprve začne. Musím opatrně, abych se nevysekal, když jsem tak daleko. Teď jsem se chtěl podívat tamhle na budík, kolik už jsem ujel kilometrů. Jenže to je obrázek, tam se nic nemění, jenom ručička. No a teď tady v tomhle se teda nebudu koukat, kolik mám na to, jestli se to ukazuje tamhle vlevo v debugu, ani nevím už. Tohle je to nejužší místo. No, dobrý. Tak teď bych se mohl podívat. Třeba no je to 18 km. 10, 8. By mohlo odpovídat. Když se mi to zdá nějak moc, já bych řekl, že to bude takových 15. No taky jsem jel trošku zpátky a tak tady blbnu, no. Kdo ví. Už abych byl na té hlavní, která je sice pořád malá, ale furt lepší než tohleto. Ale to je právě super, že je to takhle hubený. Jsem koukal teďka na novou Forzu. Tam jsou silnice, má dva pruhy, ale je to široký jak letiště. No všude skoro. No, takže já už můžu jít do Benešova. A hned jdu 80, tak jako blázen. Pane bože, někdo mi volá, no tak to má smůlu. Já se za volantem nemůžu zvedat telefon. Kolik je hodin? 16.30. Takže jsme poslechnul hudbu. Protože v autě ještě nemám implementovaný rádio, což tam taky bude. Ale ne tak, že si jenom prostě zapnu hudbu. Už nehraj. To bude stejně nějaký nabízeč. Neznámý číslo. Tady byla ta pískovna v téhle zatáčce. Ale myslím, že tam není vidět nic extra detailně. No konečně. Já bych chtěl právě, aby si člověk měl možnost koupit rádio. A do toho si ještě musí potom koupit. Buď by si tam naladil internetový rádio,
jako normálně rádio, a nebo by si tam mohl koupit třeba CDčko s něčím a to něco by tam opravdu hrálo. Až by to dohrálo, tak by byl konec, musel by si to pustit znovu. A nebo kazetu. Tak za chvíli pojedu přes přejezd, tam se ujistím, že je to opravdu, nemusím se ani ujišťovat, to je jasný, že jsou tam jenom jedny koleje, ovej jim ne. Jenom mě to trošku zmátlo. Tady přes trošku přibrzdíme. Ne, že bych se bal pokuty, ale bojím se držkopádu. Sakra. Dobrý. Tak tady bude druhý přes, ten bude trošku horší. Tady se musím bát víc. Ne, že by byl hrbolatější, ale je takový jako na kopci. Jak už jsou takhle opravený, tak to už je v pohodě, ale dřív to bylo hrozný. Jsem musel zpomalit na 20. Tak teď jsem, ještě nejsem v Benešově, no za chvíli. To jenom prosvištím a spadnu tam někam zase. Spadnu, myslím, jako radši bych spadnul někam do země, kde nebude kolize, než aby to spadlo, jako že to spadne. A tady ten blbej viadukt. Tady, když pojede nějaký kamion, tak se tady musí zaseknout. To už se těžko odsekne teda potom. Což bude zajímavé. Až tady budu mít quest projeď kamionem někam a hráč si vybere tuhle cestu. A pak se tady zasekne. Tak tady budu na náměstí, tam udělám asi kolečko, abych se zabavil, abych se podíval, jak jsem to vyčistil. Kočičí hlavy. Tady střihnu přes ručku trošku. Ježišmar. Trošku jsem podřel podvozek. No, ono to jede docela tohle auto. Jsem to nastavoval parametry podle reality. Co je tohle? Nějaký člověk duchový. Tady jsem se někde propad. Já tady ještě udělám kolečko, aby měl šanci to spadnout. Abych to ještě neprojel. Je, tady zase viditelná kolize. To je zajímavý, tady jsem s ní ale nic extra nedělal. Tady je parkoviště. Tady dřív nebylo, ani nevím, co už tady dřív bylo místo toho parkoviště. Možná to bylo jenom zavřený sakra, kudy se v podstatě jde. Tady čeká auto. Jsem se rozmýšlel, jestli tady to auto nechám. A ono tady dělá kulisu, jakože vyjíždí. No, tak ono vyjíždí doopravdy, no. A ještě se podívám tady nahoru. Tady jsem taky viděl kousek. Už nic nebude, tam jsem neměl jezdit. Takže na hlavní doprava. Uvidíme, jestli se propadneme. To je taky viditelná kolize, to je tak velká asi. Nevím teda, proč je tady vidět. Divný. Tady jsem to chtěl stříhnout nahoru, ale tam to nebude naskenovaný špatně. Tam je jako i krásný obří kupec. Tak, tady je křižovatka. Doleva nový most, nebo takový obchvat, ale tam je to zavřený. Zrovna v tu dobu, kdy to se to mělo skenovat, tak všechno tady pozavírali. A to je jenom nějaký tam se dalo projet. Zajímalo, co tam dělali. Tak, vezmu to sem. Parkoviště. Fabriky. Tady taky něco opravuju. Všude něco opravuju. Já jsem se nepropadl ještě, což za chvíli se může stát. Tak tady bude Tesco,
uděláme kolečko i kolem benzínky, aby to mělo šanci konečně spadnout. Už jsem úplně nesvůj, že to furt nepadá. Takže tady vezmeme to tudy. Tady k desku. Tohle je supermarket, to tam má napsáno. Asi, že je malej, tak je jenom super. Když je velký, tak je hyper. No, my to budeme se nějak otočit. Okno podle zpětného zrcátka zacouvám. Asi jsem trošku do něčeho naboural, ale nevadí. No, tak tady to taky vypadá celkem dobře. Co to tady mají napsáno? Otevřeno denně. I v neděli, jo. Ale člověk, co tam dělá? Tak ještě projedu benzínku. Tudy jsem nikdy nejel. Tak. Tak teď jsem se tady poprvé projel. Tak stopka, na to kašlu. Takže benzínka. Tady mají takový speciální nafukovače kol. No není, že přijedete ke stojanu a nafukáte si kola, ale můžete zastavit někde jinde. Přijdete tam ke zdi. Tam jsou takový nádobky, tu si vezmete. Přinesete tu nádobku ke kolu, nafouknete to a zase ji tam postavíte a ona se dofoukne, dotlakuje. No a teďka to střihnu sem a tady už vyjíždím z Benešova. Tamhle už bude ta zatáčka, kde jsem se minule propadl. Asi 8 levelů nemělo nastavenou tu správnou kolizi. Kolize tam byla, ale nebyla nastavena. Nevím, jak se to stalo, ale furt nevím, jestli to bude stačit. Projel jsem je všechny, ale chyba se může stát. Tak, tady bylo takový odstaviště, kde se tady dalo zaparkovat. Zase jsou tady samý hromady. Než z toho udělali tankodrom, že se tam už nedalo vjet, jinak by tam člověk urval kola. A teď koukám, z toho mají nějaký staveniště. Tak teď už se tam nepropadnu, ne? Tady už je ta zatáčka. No, tak teď by to mělo být už v pohodě. Takže kolize tady všude by měly být v pohodě. Takže teďka už zbývá jenom ten příjezd do Ústí. Ten není vyčištěný. Takže já tam zkusím teďka zajet. Schválně kam se dostanu, se tam někde zaseknu. Jestli tam dojedu. Protože já budu trošku spěchat. Sakra. Musím ale počítat s tím, že tady je to všude rozkopané. Tady na to by se dalo krásně najet na tu hromadu a vyskočit a převrátit to na střechu. Dokud tady nemám nějaký checkpointy, kde se můžu respawnout nebo nějakou garáž poblíž, tak nemůžu blbnout. Tak, můžu to zase trošku rozjet. Ale jenom trošku je blázně. Srabárna, ne, aspoň těch 90. Dobře, dobře, stačí. Tady do kopce se odvážím víc. Na to šlápnout. Ale zase bych neměl blbnout, protože tady už to bude zase zavřený. Nebo přizavřený. Hromady dřeva, na to by mohl být jaký quest. Odvíct nějaký dřevo.
si pamatuju, že jeden čas tady z té skály koukala ruka, nabarvená na červeno, nevím, co to mělo znamenat. Ale to už tam asi nebude. Kdybych si nastavil víc bodů, třeba nějakých 15 milionů, a hned by mi to spadlo, tak bych to třeba poznal, že tam ještě furt je. Sakra, z tohohle směru jsem ještě nejel. Tady nepoznávám. No jo, jenže tímhle asi nějaký velký nákladák jen tak neprojede. Když asi by měl, no. Oni tam taky musí ty stavaři jezdit. Aspoň to bude o to zajímavější, že se tady bude muset tímhle prodírat. Ty příkopy, ty jsou nebezpečné. To mě vlastně nenapadlo, že v žádný závodní hře jsem se nikdy nebál příkopu, že do něj vjedu. Až tady. Tady bude to auto, který není vymazaný někde. Tu ještě dál. Jo, tady by měl být ta značka. Co to je za značku? Tady mělo být to klesání nebo stoupání 12 stupňů. Myslím, že to bylo tady někde. Tady. Tady to je. Jenže moc málo bodů na to, aby se to poznalo. Tady bude to auto. Má kolizi, nemusím zkoušet krz něj jezdit. Stojí tam poctivě na semaforu. Si myslím, že tady ty značky kolize nemají. Na to jsou moc malý, aby se tam vygenerovaly. Takže bych je mohl možná i projet, ale radši to riskovat nebudu. Bych tady mohl chytit pod voskem. Jdu moc rychle. Já už si do svého pruhu. Konečně. Tak. Tady ještě ten ostrůvek blbej, toho se bojím. Ten by kolizi mohl mít, tam je to nějaký zhuštěný a tady už. Ještě zatáčka, pak na to šlápnu trošku. Šmajdavýma kolama to není úplně bezpečný. Není bezpečný na to pořádně šlápnout ani pořádně brzdit. Ježiš. No a teďka kudy to musím vzít? Tady v protisměru budu muset jet. Ještě jsem tam nedodělal tu silnici, abych mohl tady nahoru. To vemu tady zatím skrz benzínku, než se rozmyslím. No, radši to vemu tímhle velkým průjezdem. Takže tady normálně bych jel nahoru, ale to nemůžu. Tady bych mohl jet na most, ale to taky nemůžu. Ten není naskenovaný, mám takový pocit. A jestli je... On možná i je, ale nemá kolize. Takže já musím jet v protisměru. Normálně jako kdybych jel sem. Takže tudy. Nikdo to nevidíte. Tudy v reálu nikdy nepojedu, tak si to aspoň tady můžu vyzkoušet. Tady už se začne načítat celé město, takže riziko pádu hry je větší. Tak já to vezmu
normálně jako minule, no. No to jinudy asi nejde. Zase kolem rybníka, je zase ostrůvek tady, ale aspoň trošku chápu, že to zachraňuje ty chodce před smrtí. Možná. Ale ty řidiči nákladňáků z toho asi nemusí mít úplně největší radost, když se do toho musí vecpat toho svého pruhu. Oni jim tam hážou furt nějaký ostrůvky. Tak. Přes kruháč. A tady bude ta cesta smrti. Zase v protisměru trošku úplně. Tak. Já to zkusím tady z kabiny. Musím jet tudy. Prvně. To prčic. No a to je konec. Jel jsem moc vpravo. Sakra, tady bude ta největší díra. Tak, z toho už se asi nedostanu. Potřeba couvnout. No ty, já když vystoupím, tak tam akorát spadnu sám. To vytlačit. Hejbe se to. Vypadá, že ne. Tady? Já jsem tam spát. Jsem v díře. Jsem ve škarpě. Jsem vylez ven. No jo. Ne! Ježiši Kriste, tak teďka už nevylezu ani já. Moment, možná bych mohl ještě udělat toto. Aktivovací skok. Tak to ne, já jsem v díře. Já nemůžu ani skákat. Jsem jako pořád, že padám. Že ono to... to nemá dno, ta díra. Potřeba kousek, jsem zase v díře, zase nevylezu. Dobrý. Jenže to ničemu nepomůže. Hleda, že bych spáchal sebevraždu a zkusil to projet ještě jednou, že bych jel rovnou sem, to bych mohl zkusit. Když to ještě nespadlo, ježišimaria, já nespáchám sebevraždu, kde je nějaký... Můžu přeskočit zábradlí? Můžu. Ježiš, já jsem se nezabil. Ten člověk chce spáchat sebevraždu, ani nemůže. Kde je nějaká díra? No, to konečně. Jestli to teďka spadne. Jestli pracně. No samozřejmě, já se tady pracně zabijím a ono to spadne. Ale ne, já se tam chci ještě jednou zkusit dostat aspoň autem. Tak co je? Kde je obraz? No to je dost. Už dávno sedím v autě. Tady je nějaká blbá kolize v tomhle sloupku jednou. Tak. Takže zkusím vyjet nahoru. A tentokrát si dám asi externí pohled, abych na to líp viděl. A buď to spadne, anebo spadnu já do díry, anebo to projedu. To sem bude chtít implementovat nějaký omezovač rychlosti, protože jak tak na to koukám, tak za chvíli budu jezdit na max. Všude. Jako samozřejmě volitelný, že když nebudu chtít dostávat pokuty, tak aby... aby se mi to hned nerozjelo, protože na rozdíl od reálu tady nemám ten odhad, jak rychle to jede. Když mohl bych mít, no, ale když tam chci dojet rychle a nemusím se omezovat, tak to vypadá pak takhle.
tady pojedu stejně v protisměru, tak už tam můžu v protisměru i přijet. No, a jsem tam znova, na tom místě skoro. Ježiši. Dobrý. Jsem nakřivo, ne? Ne, jo, jsem, protože tady jsou ty díry. Klasika, nový most, no, rozvrtaný. Tak co, jak to dopadne? By stačilo, abych to tam zaplácnul a nemusel bych tady řešit tohle trošku doleva. Se ne úplně pomalu, aby když tak to aspoň setrvačností trošku vyjelo to oprčic. Nějaká díra někde. Zadní kolo mi tam zapadlo. To vyjedu. No, dobrý, jeď. Někde to dře na podvozku. Dobrý, žiju. Trošku doleva. Snad už jsem zatím, ne? Tady za cedulí by to už mohlo být dobrý. Řekl bych, že jo. Teďka jsem se tady minule přerazil a nevím, už jsem si říkal, že mám jít po levý straně nebo po pravý. Pojedu pomalu. Se mi nemůže nic stát. Tak tady už díry by neměly být. Kde mám rychlost? Rychlost 15. Ta ručička jede až pod 20. No. No, tak já myslím, že už bych mohl zrychlit. Ale to jsem si řekl i minule a pak jsem skončil otočený do protisměru na chodníku. To už asi bude dobrý. No. A tady začíná se ten nepořádek, takže já jsem... Protože tady začíná nepořádek, tak hned jsou tady nějaký kolize blbý. Musím vzít tudy, jsem říkal. Tady bylo jediné místo, kudy se to dalo obět. Tady to. Sakra. No to nebude tak jednoduchý. Já se k tomu místu, který mám obět ještě. Tak, moment. Musím to občíhnout. Co se tady děje? Tady byl nějaký hrbol. Tady. Že by to šlo tudy přejet? Vypadá, že jo, musím popravit. Sakra, už nejdu ani zpátky. Po pravý straně potřebu. Tudy by to mělo jít. Už jsem asi tam. A teďka tohle v oběd zleva. Jak to vypadá tady? Mám ještě místo. Teď bych to asi stříhnul doprava zase. Takže bych mohl přidat, ne? Tak by to mělo být dobrý. Si říkám. No a tamhle je zase něco. Sakra. Tak to musím taky zleva. Tady po tom odstavným pruhu. No. Dobrý. Tak, tady budou ty kužely, přes který to mám vzít doprava. Konečně z protisměru pryč. Normálně bych mohl jet rovně, ale tam nejsou kolize. Tak, tady to zkusím přes ty kužely.
Doufám, že na nich nezůstanu viset. To vzal nějak moc rychle. Dobrý. Oni jsou stejně, když tak myslím, jsou umělý hmoty, takže v pohodě, no. Už takhle naplánoval, ono to vyšlo, ale tady přes ten bordel nevím, jestli projedu. Radši pojedu takhle úplně na kraji, abych se tomu co nejvíc vyhnul. No, teď jsem tady na tom kruháči. Můžu jet na Ústí. Ráda. Tak to můžu rovnou někam dojet. Tam dojedu. Závory. Tady zase samý koleje. Ježiši, mi tam dají plot, když se chci podívat zrovna. Rozjedu, tady by měly být nějaký vagóny, aspoň na poukoukání. Tady to není uklizený, tady nedojedu, to je jasný. A jo, tady jsou vagóny. Nějaký nákladní. Co je tohle? Něco prázdného to vypadá. Cisterny. Nebo to. Očmáraný to je. Proč jsem dali takový neprůhledný plot, když se chci podívat, co tam je? Počkej na to, když se podívám takhle. Tak tam to, já tam vidím. To je cheat, já vidím za plot. On stejně, on je asi nějaký průhledný. Co je zase tohle tady přede mnou? Radši to celý v obědu. Taky nákladňák. A další cisterny. Další. Jsou hezky barevný. Když si to můžu vzít přes chodník. A udělal jsem dobře, protože tamhle mě blokují auta. Taky barevný baráky. Doprava nechci, tam to není nevede. Tady je vždycky radost vyjíždět, tady jak stojí ty auta. Když člověk jede jako do Děčína, musí dát přednost všem. Teď jsem chtěl říct, a už jedu na Ústí. Tak. Takhle jsem dojel. Tady byl nějaký hrbol ve vzduchu. Tady. No. No hledá, že bych tam došel pěšky. To by trvalo pěkně dlouho. Já teda, jak tak koukám, asi běžím, protože tohle rozhodně chůze není. Je tady nějaký nový plácek, co to je? Zastávka? No, tady už je ten sken hodně řídkej, tam radši nejdu, nebo se propadnu, když zrovna nechci. No ale, cyklista. Rozjetej. Odbočka někam. Jo, to je na ten plácek, ale to vede ještě dál. Tam bych mohl nasednout na vlak. No, to bych taky chtěl, že si tam nastartuju nějakou dieselovou mašinu a odjedu s ní. No, to je všechno ještě daleko. Ježíš, tady je
říkal už, ale tam nespadnu, ne? Ne. Ono stejně, kdybych jel tady, já bych zase na to šlápnul a rozsekal bych se hned tady někde dál, určitě. To je jasný. No tady ty cedule jsou naskrmaný zrovna, nebo vyfocený z druhé strany, takže... Tadle zrovna ne, to je nějaká reklamní, tadle. To je konec Děčína, aby to mělo být. No, já vidím jenom tu zadní stranu. Právě, že je to vyfocený jenom z jedné strany, tak já vidím zadní stranu z obou stran. A do Ústí jsem nikdy pěšky nešel, teda. To asi nebude úplně nejlepší procházka. Tudy. Když tady svištějí auta furt. Tady nic nevidím. Čekat. Hele, tady. Tak tam je Labe. Krásný. Co to je? Já si to chci vzít. Moje auto zůstalo na střeše trošku. Kam tohle to vede? Nějaká cedule, ale barevná. Ona vypadá. Ale jo, vypadá to jako Děčín. Čtu tam Děčín. Cože? Děčín je tam. Na to se musí přijít. Dáme tam, aspoň, ať vidím maximum. Když to bude ještě furt rozplizlý a navíc je to daleko, no, tady už je to řídký. To mi moc nepomůže, abych potřeboval zmenšit ty body a teďka nemůžu nastavit. Kra. Teď to bude se cukat na tom videu ještě víc, než to cuká tady. Teď to cuká tak jako normálně, jestli to dá používat, ale ve videu to bude určitě úplně nepoužitelné. Tam dám těch 5. Já vím, že tam byly 3. A tady mi to nevadí, těch 5 je jako jich, že na videu by to ještě mělo fachčit. Ještě jednou se sem podívám. No já tam čtu, tady je jasně napsáno, Děčín. No, nevím. Dá se mi to trošku divný. Co je zase tohle za ceduly? To je zase nějaké omezení rychlosti, ne? Tady je ta krásná silnice, dělali ji novou kdysi, kdesi, kolikrát už. Pořád snižují rychlost, tak za chvíli se tady bude jezdit 30, ne? Myslím, že je to na 70 omezený, nebo na 50 už. Dráty elektrického vedení. A když si člověk koupí do auta starý rádio, nevím teda, jestli to dělají i nový, tak když by projížděl pod těma drátama, tak by mu to mělo rušit. Taková důležitá vychytávka do hry. Ale co pak to tady máme? Lešení. Stavba a pronájem lešení. Aha. Takže, počkat. To není tam. To jenom mají reklamu. No tak to bohužel. Kdyby tam to pronajímali, tak už vím, kam mám jít. Tam je telefon, který nejde přečíst. No, takhle tam ale v životě nedojdu. Tady vede nějaká cestička dolů, tam by se možná šlo líp. Já si půjdu prostředkem. No, teď je to krásně plynulý tady to. Tohle to je trošku cukatý. Tohle je plynulý jako blázen. Vypadá jako zmrzlina. Já potřebuji tam nastavit to lepší zobrazení, protože takhle si nepřečtu ani ceduly. Ještě nevím, z jaký strany, asi z týhle. Tohle nepřečtu. Ten Děčín jsem přečet. Ale tohle ne. Ale i tohle mi říká, že tady budou prodávat zmrzlinu. Tohle taky. Nejlepší točená zmrzlina asi. Jsem to vydedukoval.
Tamhle taky mají napsáno nejlepší točená a to poslední bude zmrzlina. No jasně, teď to je úplně jasně, krásně vidět. Co je tohle? Detailní péče, ovozy, ruční mytí a no, nanoochrana. A hele, to je tady, jo. Jsem to furt viděl na Facebooku, ani jsem nevěděl, že je to tady. Že tam dělají tu zmrzlinu, zatímco vám leštějí auto. To je mi novinka. Co já se tady ještě nedozvím? Co to tady sviští? Tohle je co? NV okna. To neznám. Autodíly. Použité Ford Renault. Taky neznám. A tady bude někde přívoz. Mě zajímalo. To taky tam budu muset zprovoznit. Se bude moct převíst auto přes Labe na druhou stranu. A tohle. Monos, jo. Co prodávají tady? Nějaká skládka nebo co? Nebo sklad? Zajímavý, sklad a skládka jsou dvě různé věci. Monos. To nebude skládka. To bude sklad. A tady je pár. Jsem volal, když jsem potřeboval trubky. A nikdo mi to tam nezvedal. Energetika, strojírenství. Chemie. Petrochemie. Nebo co? To nevím, co to je. Součásti strojů a zařízení, hutní výrobky a polotovary, dodávky, zařízení. No, jenže když chcete trubky, tak se tam nedovoláte. Ale aspoň vím, že tady si je můžu koupit. Ježíš, kam to jdu? Já budu věřit, že tady je pevná zem. Dobrý. Já nechci pěšky, nebo jako docela se mi chce, ale... To je zajímavý. Teď prozkoumávat, co je tohle. Normálně mě to nezajímá, když jedu okolo, ale teď mě zajímá všechno. To je furt ten pars. A to je nějaká cedule speciální. Tak to už asi na tohle jsem krátkej. Baráček. Stromy. Uříznout, odvíc na dřevo. Vydělat peníze. Ve hře samozřejmě. Tohle je pěkný barák. Trojbarák nějaký, minimálně. Obrovský. Letní procenta. To nejdůležitější jsem se nedočet. Tohle je dobrý test toho, jak jsou čitelné reklamy. Co se z ní vlastně dozvím, když jedu rychle okolo. Tady můžu jít klidně pomalu a simuluje to samý. No já nechci koukat tady krsty, ploty. Takže příště půjdeme do Ústí. Já si tam nastavím tohleto vyplňování, ať konečně aspoň se to minimalizuje trošku. Protože když tady vidím takový hezký plot a pak jdu k němu a teď najednou vidím skrz něj, tak to úplně ztrácí ten efekt. Ono to sice potom je trošku náročnější, takže nevím, co to bude dělat ve videu. No, tady někdo odváží auto. A jelikož je děravý, to znamená, že bylo lesklý, takže bude podle těch disků nějaký dražší, asi. Co je tohle? To je nějaký bazár, ne? Přečtu to. No to nepřečtu. Ale tohle je jasný, auto nějaký. Ne, ale mě tady zajeli.
Ale dojdu ještě tady k tomu červenému baráku. Nebo měl bych dojít někam, abych věděl, že jsem tam došel. No, jenže tady to, já nechci koukat na průhlední baráky. No, tak asi tady u toho baráku s tím autíčkem to zalomím. To si budu pamatovat. Tady zajedu takhle šikmo, aby se to aspoň trošku vyplnilo teď. Tak. Takže příště... No jo, ale příště... Já to chci taky totiž objevovat teďka poprvý. Jak už to jednou projedu, tak už to... Sice taky, když to jenom projedu, tak nevidím všechny detaily. Ale stejně to chci na poprvý. Takže to nechci předtím zametat, že bych to nejdřív vyčistil a pak až si to projel. Protože když to čistím, tak to samozřejmě vidím. I když moc to člověk nesleduje, kouká většinou ze zhora. Takže to chci projet i s tím nepořádkem, pak to vyčistit a pak projet s pořádkem, až si tam chci nastavit tu lepší grafiku. Takže příště, což by mohlo být i dneska, protože já to tam rychle naprogramuju, abych měl lepší grafiku. Ale to asi dneska už nebude, protože to budu ladit, jak to bude vypadat na videu, že to bude zase samozřejmě cukat, to nebude stíhat, no uvidím. To je zase příště, no.